Dopisů nebylo ve tom starověkém světě napsáno příliš mnoho, proto se jedná o ojedinělý literární styl v té tehdejší doby. A bylo to především proto, že neexistovaly žádné pošty, že? V té době. Nebyly žádné veřejné poštovní služby zřejmě. Dopisy byly proto velice drahé a nebylo snadné je poslat. Museli jste najít nějakého důvěryhodného člověka, který byl ochoten tento dopis doručit tomu adresátovi a samozřejmě jste mu za to museli zaplatit, že? Takže když byste měli za dopis zaplatit, dejme tomu 3000 korun, že ho někam pošlete, pak byste asi takových dopisů nepsali mnoho. Tehdy neexistovalo nic podobného, jako například pohlednice, třeba nevím, z Alp nebo pohlednice z Pompeji, že? A proto byly dopisy velice cenné a důležité. Pamatuji, jak pro nás byly dopisy cenné, když jsme třeba byli na vojně. Tam samozřejmě ale ty dopisy měly jinou cenu, protože jsme se na ně velice těšili. Dnes se už dopisy nepíšou, že? A proto ztratili i svou cenu a důležitost, protože všichni dneska píšeme maily a mail nás nestojí téměř nic. A proto se dopisy psali pouze tehdy, když se jednalo o něco skutečně důležitého. Podobně jako telefon. Pamatuju, že když jsem byl malý kluk, tak telefon mělo jenom několik lidí třeba na vesnici nebo ve městě. A osobně jsem neznal nikoho kolem sebe, kdo by měl telefon. A telefonovalo se jenom v důležitých případech. Například u mojí ženy byl telefon na vesnici asi jediný. A tak všichni lidé, když najednou potřebovali zatelefonovat někde do nemocnice, tak běželi k ním a prosili, jestli můžou zatelefonovat, že? Dneska mají telefon všichni lidé a všechny děti téměř, jo, ve škole to vidím, že dokonce děti v první třídě mají svoje vlastní chytré telefony, ano, a stále ho mají v ruce. A tak forma, ve které se tehdy ty dopisy posílaly, byl dlouhý kus papíru, stočeného papíru, promiňte, a vlastně na tento dopis se psalo z hora dolů. A tehdy měli velice rozumný zvyk, který již dneska nemáme, anebo zleva doprava, prostě se to rolovalo, jo. A tehdy měli velice rozumný zvyk, který dneska už vlastně pro mě z nepochopitelných důvodů nemáme. A to je to, že když začali ten svitek rozvíjet, tak vlastně ta první věc, na kterou narazili, bylo jméno toho odesílatele. To bylo chytré, že? Nemuseli jste listovat někde nakonec a tam najít, kdo vám to vlastně píše, zvlášť když třeba někdo psal dlouhé dopisy, které měly několik stran, tak jste museli listovat, kde to končí, že? A tam hledat, kdo vám vlastně ten dopis píše. A i hned potom byla adresa, komu to bylo posíláno. Dnes je to tak, že někdo pošle dopis a vlastně na konci je podpis a vy vlastně, pokud byste to nehledali na konci, tak vlastně musíte pročíst celý ten dopis, abyste nakonec zjistili, kdo vám to píše. A dneska třeba je to tak, že někdo pošle dopis a vy musíte složitě někde na konci hledat a teď nenajdete adresu, že? Nenajdete teda toho jméno anonym. Jo, takže to je vtipné.